Čau párci, já vás zdravím u novýho videa. Já už jsem se teda trošku pustil do rozdělávání palubovky tady na golfíku, jo, dvojce. Ale zavčas jsem si to uvědomil a vemu vás k tomu, jak se to dělá. Není to nic těžkého. Zlatý tady z ty auta. Tady je šroub, vepředu jsou dva. Pár takovýchhle šroubů tady je. Sundat volant. Vypojit prostě všechno a je to jednoduchý, je to venku, vyměníme ji vlastně, nebo měníme ji kvůli tomu, že je hodně popraskaná, jestli to jde vidět, jo, jde. Takže takhle, no a mám tady novou, má taky teda jednu prasklinu, tady, ale není to tak drastický jako to, já si do budoucna budu muset sehnat ještě jednu. No ale uvidíme, furt je to lepší tohle co tam dát, než tam je tamhle to, protože ta je úplně celá zkroucená. Takže, vyměníme to, no a... Nebo to zdržovat, pustíme se do práce, takže jdeme na to. Opět jsem byl nepřipraven a samozřejmě jsem měl vybitou baterku, takže jsem vám nemohl zaznamenat, jak jsem sem dal novou palubovku. Takže palubovku mám na místě. Co je boj docela, tak ta kabeláž tady, jo. Takhle, protože tady už to je nějaký předělávaný, tak se pokusím to jako předělat tak nějak zpátky, jak by to mělo být. Že tady vedou další jako, nejspíš asi od subwooferu nebo od něčeho, že tady byl nějaký subwoofer. Jsi to měl nějaký tuner, díky bohu to nenatunil tak, že by to auto úplně znehodnotil. Takže to, a teďko sem dám teda... Ten plast tady na budíky, to budu muset jít proto nahoru, protože ten, co tam byl, tak je prasklej tady v rohu. Tady je takový prasklej. Takže chci, aby to bylo, ten tam má úplně nerozlámený celý. Takže chci, aby to bylo takhle, aby to drželo, aby to neskřípalo, nebo respektive skřípalo co nejméně, když se to pohne. A jinak ta palubovka je jako fakt nádherným stavu. Je měkčená teda. Jeden má tady, já nevím, jestli to bude vidět, jo. Tady prostě je jedna malá prasklinka, tady v těch místech takhle. Ale nic vážného, tam to, co jsem vyhodil, to nemělo cenu skladovat. A jdeme pokračovat. Jsem tady za těch pár dní vykraftil teda nárazník a to zadní čelo jsem dolakoval. Zase je to prostě dělaný sprejem, ale když to takhle otřebuje a to nebyl ten prach, tak si myslím, že na to, že je to sprejem, to velice dobrý. To samý tady, tady je jeden důleček, takový jakoby ven, tady to jde někde vidět. Tady. No a jinak si myslím, že to je dobrý. A nárazník teda, to jsem ve finále pořídil novej a ten jsem taky musel lakovat, protože barva z Fire and Ice edice, tak je trošičku jináčí než tu, co mám já asi. Protože ten nárazník buď byl lakovaný, nebo je prostě jináčí. Protože tady to byl vlastně nárazník z Fire and Ice edice a bylo vidět, že teda byl lakovaný a ta barva úplně neseděla. Byla o trošičku světlejší, takže nevím, no. A potom se teda pustíme tady do těch pátek dveří, to musím mindat v okno, odstrojit to celý, připravit to na lak, no a zkusíme nalakovat i ty. Takže pustíme se do strojení.
Takže máme tu krásný sluneční den, je vedro jako kráva. Já jsem včera tady odstrojil tady tyhle ty pátý dveře na golfa. A ještě musím teda dneska udělat, nebo chtěl bych udělat, zabrou si tadyhle ty pupínky, ošetřit to. A nejlíp to dát do toho, do plniče. Takže uvidíme, jak se to povede, protože dneska toho mám docela dost plánů udělat. Tadyhle to vlastně zadní čelo, je přesvětlený. Tohle zadní čelo už mám teda hotový i s nárazníkem. Myslím si, že opravdu to vyšlo dobře, jako lakování tady v garáži. A ten plasem oživil tady, to mám na zkoušku, jo. Tadyhle s tím tenzi, tím nějakým bazmekem. A funguje to fakt dobře, jako. Na to, že to bylo skoro šedý, ten nárazník, tak opravdu to hezky, už je to tady dva dny. A já jsem totiž dostal od jak na auto takovou nálož tadyhle z těch produktů všech, abych to vyzkoušel. A řekl vám, jestli jako to za to stojí nebo ne, takže budu zkoušet všechno tak nějak průběžně. Ten na ty plasty, fakt to funguje docela dobře, uvidíme, jak dlouho to vydrží. Nechám to tady a potom si řekneme dál, jak to funguje, jo? Že třeba za týden to může z toho být pryč. Ale k čemu jsem se chtěl dostat, jo? Dneska teda budeme na té trojice měnit tadyhle tu větračku, kterou mám vlastně od, ježiši, od kluka ze Slovenska. Má kanál taky na YouTube a Instagram, takže já vám ho hodím linky dolů, protože dělá vyloženě jenom busíky, takže kdo jste na busíky, to znělo divně, koho zajímají prostě busíky, transportéry, tak doporučuji se kouknout, opravdu má jedničky, panelovany, dvojky tam jsem viděl, trojky, fakt jako zajímavý. A už jsem tady lepil někam samolepku, já jsem ji teda, jo, já jsem ji dával na jedničku. Takže doporučuji kouknout, já vám nechám linky teda pod videem, nebo když si najdete Vans of the VV, tak vám to vyjede. Takže jdeme se pustit, já děkuju za tady to krásný okno, protože jsem ho nikde nemohl sehnat, až tady ten Stan Demon ze Slovenska mi ho poslal za krásnou cenu, takže moc krát děkuju ještě jednou. A my se na to jdeme pustit, protože vyrážíme za nějaký týden, necelý týden, na Transporter Club Sras, takže to auto musí být hotový, musí se tam dát baterky, které jsem vydal před zimou kvůli panelu, a dá tam bombu plynovou a takovýhle věci, takže jdeme na to. Já se omlouvám, že vypadám asi jak nějaký feťák, ale mám hroznou alergii, jo. Ale mám tady teda bombu plynovou, dvě baterky, ty půjdou sem. To kdo sledujete videa, tak to určitě víte, že jsme je tam dávali. A tamhle celý vlastně ten panel, na kterém je ten úchyt, tohle to všechno to musí ven, aby musí ven i tady to okno celý, aby jsme vyměnili tohle, takže to bude docela zábava. A naštěstí tady u těch starých auto není nic těžkého, není tam žádný dráty, extra stahovačka tam není jako třeba u Passata a takhle, takže v tom ty starý auta mám fakt rád, že to je takový jednoduchý. Takže tohle se pozapojujeme, vyzkoušíme ledničku, jak to jede. Po té zimě mělo by to jet bez problému. Pokýnko už máme teda na místě. Vypadá to takhle, myslím si, že pro to cestování je to jako docela nezbytná věc, protože furt mi otevření tohle, tak vám to pičí do zádu. Tady to je jenom takový decentní a hodně efektivní, takže já se tady protáhnu. Jinak všechny jako baterky a tohle, tak to jsem nabil. To je všechno, se to nabíjí přes solár teďko už, je to všechno zapojený. To samý lednička funguje, myslel jsem si, že teda fungovat nebude, ale nakonec funguje, takže je to dobrý. A na golfa jsem tady
udělal, já nevím, jestli to tady bude vidět, ono tady je docela tma. Dal jsem si doplniče zadní vrata, to jsem stihnul, protože musel jsem máknout, protože už není tolik času úplně tady na to a chci to mít hotový, vlastně tadyhle ten zadek, komplet chci mít hotový. Protože tady prostě tohle to je katastrofa, když se kouknete, jo. Tady prostě nechat nemůžu, takže tohle to chci mít hotový, to tady je celý. To, takže tady to se vyhodí komplet úplně a kašlu na to. Takže tohle by bylo všechno pro tady to video, pro tenhle ten týden. A já se na vás těším asi příště, takže nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, na Facebooku, všude možně, kdo by chtěl podpořit, máte možnost koupit si čepici, nebo samolepku, nebo stromeček, ještě jich pár je, ale jde to hodně rychle na odběr, s tím jsem nepočítal. Takže není možnost asi uspokojit všechny s těma stromečkama. Ale čepice ještě nějaký mám, samolepek je dost, takže kdo by chtěl, můžete všechno se dozvíte na mojí facebookové stránce. Stačí napsat zprávu a tedy a tedy a tedy. Takže nezapomeňte, Minkin je pán. Mějte se hezky, ahoj.